Já jsem Škodovku. A nebo, víte co? Tak já teď budu klikač. Nejmane, ustop. Já budu klikat. Hoši, já vás budu krejt ze zhora, ze zdola, ze všech stran, to budete koukat. Artilerie, já vám budu koukat až do vaší kabiny. Já se utopím! Ty vole, ale jsem se utopil, brácho! Oho, a to by nebylo na schvál, ty vole. Kámo, docela jsem to tady nevodhat, jako. Tam už jede. To je mnohem lepší, Orste, už tady vidím! A už je tady budou dostávat stuny. Jen stůj v klidu! Maminko! Jdeme klikat! Artinář si na tebe našel pozici, on. A teď budeš vyklikán. Dobrou noc, chlape. Hezky se vyspí, protože teď ho tady vyklikáme. Hele, Imixo, další oběť. Jen stůj pěkně. Kam bych to nabídlo, ta Artina, já bych to hrát nemohl. Hele, nasedeme Conquerora, budeme hrát jenom na něj. Co říkáte, kluci, dáme. Hele, to si přímo říká o ten, no tak nic, už nejsou u sebe. Tak pojď, Artino. Za 500. Za 415, ty vole. On musí dostat doděláno, on si myslí, že mi ujede. Málem jsem ho zabil, ty vole. Já si dám. Ne zas tak dobře, já se spíš zaměřím tady k vám na toho Mauze. Tam chce taky ode mě pozdrav. Tak mu tady trošku ukážeme. Já to požaduji, už střílím, klut! Za 130! Jedem! Pozná teď sílu mocné artilérie. Jak se vám tady vede vůbec? Nějaká pepega? Ale 75. Jen stůj. Stůj. Jo, ještě mu dal rádu pěkně. Bracho, začnu hrát artery a budu klikat. Bude ze mě pan klikačka, vole, stáhnu si cheaty na klikání, vole. Bude ze mě mistr klikař. Já ji musím dodělat, ty vole, to nejde prostě. Stůj! Ale stůj v klidu, tady máš! Ej, ty dostávají bídu ode mě, ty tanky. Už mám 3 táci nastříleno, vole. Tak, teď se zaměříme na toho Mauze tady. Pěkně, kluci, ukažte mu to. To je hromada jídla pro vás, já ho budu střílet. Ale tam je nějaký IMX-ko vykoukl a Superko, který byl smazaný za chvilku. Jo, tak tady. Vystřelíme mu takhle, ne? Pěkně. Hoši, na farmě toho. Já už vám tam vystřelím jednu. Bum! Jo, díky, 600! 1000! Ty vole, ej, já už mám 4 táci! Jenom asistů. A MX-ko. Hele, Isunka. Guten Abend. Stůj v klidu. Já potřebuji střílet. Jak jsme vzali ty apka. Somua. Somua. Somua neví, která bije. A já si ho tady nafarmím ještě. Já ho zabil. Další kill. Další výžer. Snad stihnu nabít, jestli to tady na ty frantíky. Už artilerie jsou strašný mrtky. Co to je, kámo? Já prostě stojím na místě a střílím, ty vole. Ale! Estovka, co dělá tady Estovka? Kámo, tohle je tahoun týmu. Stoj v klidu, co chci zaměřit. Hoši, střílejte, ať mám ty asistence. Oh. Kámo, to poškození, já už mám 5500. Oh. 6000. Leopardy, tam bohužel nestihnu na tebe nabít. Když možná, když budeš stát v klidu, no to už nestíhám.
Klikař od teďka. Ty vole. Kámo, já jsem neudělal nic, jenom jsem klikal na myš, ty vole. Dostali jste odměnu. Hele, já jsem splnil misi. Díky, kluci. Oh, dostal jsem tohle, rozkaz. Paráda. Krása, no, nic jsem neudělal. Pěkná eliminace, dostal si odměnu, uznání medaily. Kamera dostal ještě medaily za to. Hej kámo, já jsem si jednou zahrál Artinou po dlouhý době a je z toho česká poškození. Já do toho to dostal M-ko. Zase alerty, ale vítej v rodině, brácho, Josefe, vítej, vítej. Tohle mrtko dostal M-ko. Dostal za Artinu M-ko. Já na to nemám, brácho, to já to nemůžu hrát. Tu hru nebo mi jebne za chvilku.